Ahoj malířky a malíři, vítejte u super extra rychlého domalováno. Víte, že v posledních domalováno já tady vždycky si dělám nějakou jakože pořádnou kupu obrázků a dneska tady mám jako úplně jich trošičku, protože a poněvadž takový ty obrázky, co jsem v poslední době malovala s věcičkama z Montmartre, jsem říkala, že už vám ukazovat nebudu, protože jste je viděli v těch recenzích, viděli jste je, spolu jsme si i malovali při nočním malování. Některý z těch obrázků jsem tady měla při těch svých žvanících videích na stole, takže abyste už s nima nebyli přehlušený. A protože tady mám kupodivu tři obrázky neomalovánkový, prostě volně ležící, s tendencí mi tady utíkat a ztrácet se, tak jsem říkala, že tohle natočíme, sfouknem to, těch pět obrázečků, co tady mám, ať můžem už příští domalováno zas natočit s čistým štítem. Toto je taky obrázek z Montmartre, tentokrát s ingoustama, a já vám dlužím prostě tady hotový tyhle ty ptáčky. Vy jste je viděli ve fázi, kdy byly jenom ingoustama. Já jsem pak si vzala polikolorky, trošku jsem jenom lehce ty ptáčky dostínovala a poobtahovala jsem je Art Magicama, no. Takže takovejhle je výsledek. A pak tady mám tohohle pejska. Vytištěné omalovánky od Best Coloring Books. Malovala jsem azure markerama a astra pastelovýma pastelkama Pesana. No, jen jsem prostě, já nevím, strašně se mi zalíbil. A Best Coloring Books, když si najdete na Instagramu, tak tam té paní autorka dělá omalovánky, prodává i na Amazonu, ale má tam na svém profilu v tom bio odkaz na obrázky, který má volně ke stažení a mně se tam prostě ten hafan zalíbil, tak jako jsem asi po 100 letech si vytiskla obrázek a prostě hned jsem věděla, že ho chci takovýho pastelovýho, no. Takže tak. Pak tady mám tohleto. Já už jsem byla prostě po všem tom testování jako neskutečně natěšená na nějaký vzor a markery, tak jsem vytáhla Artézy a takhle jsem si tady hrála včera. Štve mě, že to hodně to světlo zkresluje, vy to pořádně nevidíte, možná teď prostě tady splývá ta růžová a toto je taková starorůžová, no ale tak jako co už, geometrický vzory. A pak tady mám dvě záložky od Klárky. Úplně si nepamatuju, který jsou z kterých omalovánek. Což je asi v podstatě jedno. Toto možná bude Little Secrets, toto Oslava života. Favorite. Jo, asi ne, já nevím, to je fuk. Jsou dárek pro Zuzku, o který často mluvím. A tady tu holčičku, tu jsem vybarvovala astra pastelkama, pastelový odstíny a doplnila jsem hnědou školní astrou, protože Zuzka má ráda hnědou barvu a pastelový odstíny, tak jsem to ladila tady takhle a pak jsem vzala bílý Art Magico a ještě tady ty srdíčka jsem dělala Art Magicem. Takže to je první záložka a druhá záložka pro Zuzku. Takhle, já nevím, jestli to budu umět adekvátně nastavit proti tomu světlu, abyste viděli, jak se mega třpití. Protože mně přijde, že to světlo nechce spolupracovat, celý to osvětlí a nevyhodí jen ty třpytky. No prostě, tady jsem malovala. Pozadí jsem dělala kuretake akvarelové barvy.
pupuska má ráda šedou a růžovou, tak to bylo jasný. Pak jsem vybarvovala a RTXkama. No a nakonec jsem tady vyštrachala starý třpitivej lak na nechty. No, vylila jsem na záložku půl krabičky, půl lahvičky. Pak mě málem omily, jsem si říkala, jestli se to nějak rozpustí, ty pastelky nebo ten akvarel. Tak mě trefí šlak, ale všechno vydrželo, hezky jsem to rozmazala. Sice jsem se málem udusila, protože prostě ten pach z toho laku já nemám ráda. Ale výsledek jako stojí za to. A vím, že Zuzka jako je podobná straka jako já, že co se třpití, to může. Takhle možná to trošičku uvidíte. No, takže dostane dvě záložky. Kočka moje, jedna. No, a tohle byly obrázky, co jsem za poslední dobu vybarvila. A tak, a to je asi všechno. No, tak jo, přemýšlím, nic jsem vám asi už jako nechtěla říct. Já už jsem vám toho za posledních asi 14 dní nebo 3 neděle, myslím, řekla tolik, že vám z toho musí jít hlava kolem, ale ještě vás čeká spoustu videí. Když nepadnu na umluvení, tak jedeme dál. Já vám to sem takhle hezky sázím, pokud možno každý den. A prostě, když někdy se stane, že jako pak třeba odpadnu na delší čas, tak budete mít aspoň na co koukat. Tak proto s tím neotálím, abych dávala třeba jedno video týdně, protože si prostě teďka užívám tu vlnu, na který jedu. A vy pak to musíte chudinky trpět, ale za to si můžete sami, protože kliknete na play, že jo. Vždyť jako klidně můžete i YouTube radši obejít kolem dokola, abyste nemuseli koloringovou poslouchat. A já vím, že z toho, že mě jako k mýmu překvapení rádi posloucháte, a já nevím, jestli vám dostatečně za to děkuju vůbec za veškerou vaši podporu, protože vaše komentáře jsou úžasný a tady jste úžasný, v pastelce jste úžasný a prostě tak vás mám ráda a už tady mám jako náběh se rozněžňovat a začít tady pofňukávat dojetím, tak se fakt rozloučím. Tak jo, děkuji, že jste tady byli se mnou, mějte se hezky, malujte a já se na vás těším u dalšího videa. Ahoj.